dámy a pánové, do modrého rohu. Nejprve tedy dle Bible Goliáš Tomáš Bík Cína. Let me be your Porsche, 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 ayy. I got that good stuff that you want. Let me be your Porsche, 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 ayy. Tedy dle biblického příběhu David, ovšem jeho jméno je Markus Bojka Cicko. Nunca me reper po talenti musicante, no se fol per le chiante ma interessante, suona me business ring du tet na licante, no se firi fem na i firi do mexicane, lalle, vi prema ole ideale illegale, nunca un vie more ve chiamati su siale, yo li mira mari me si copate, no son bonques propri te do attentate, sa probleme personale, entro un nucchio mi po musica brillante, cuso con pi cioccolate delicate, cuso shon beef me tipa ignorante, lalle. I përsa ta vish i kapeli, nuk bëjma si sene, po parano jam kamet, po mu nona me konceta, shpërsa ta nuk shtyna me repera, ri me rebela, problema jam disën fit. Pojďme si tedy představit další zápas, nejprve modrý roh. Let, 165 cm. Váhu vám bohužel nezdělím, protože to nezvládla. Třetí místo na mistrovství České republiky v boxu. Origin pod trenérem Štefanem Oravským a Milanem Cínou. V modrém rohu Tomáš Bík Cína. V rohu červené má borec 22 let, 169 cm, 62,5 kg na váze. K1 mistr České republiky pod trenérem Štefanem Oravským. Není nikdo jiný než Markus Bojka Cicko! Vyvrtáme každou žíru! Tak tenhle váhový rozdíl je opravdu obrovský, 62 kg proti nějakých 196, co mám informace. Já vůbec nevím, jak se to váží, protože co my máme váhu, tak ta je do 150 kg, tak teda hodila okamžitě error, i když si sundal ty boty. Tak uvidíme, co tihle borci předvedou. Na poslední chvíli Big go pěkně nahání. Oh. Tak tenhle borec si říká opravdu Jurij Bojka, jakože z neporazitelných nejlepší zápasník na světě. Já koukám, že si s ním začíná pěkně rád, že dělá show, no. Big vypadá pěkně nasraný. A počkej. Teď jsme se tady s kolegou se podívali. Bojka!
Bych pořád soustředěný. Mám za sebou minutu a půl. Jsem opravdu zvědavý, jestli se Big trefí. Pokud se trefí, tak to je, jak říkal Leonardo, je to jako tank. Má obrovskou sílu, takže jsem na to zvědavý. Bude to asi hodně těžký, protože pohyb Bojky je opravdu, opravdu výborný. Je to showman, jak se patří. Nutno podotknout, že to je mistr republiky v kickboxu. Oh, hezký, krásný high kick. No. Tady uklece je opravdu živo. Tak, 2 minuty do konce, tak co, dočkáme se druhého kola. Bojka se teď rozběhnul jako parní válec, ale Bojka s tím tak nějak počítal. Tady další přední hák, zvedák, kombinace od Bojky, koukáme si s tím hraje, tady nám přestalo svítit světlo. Je to v pořádku. Tak, minuta a půl do konce. Oh, tady teďkom dostal koleno. Fíza malinko na straně Biga je malinko. Oh. Teď schytal pár, opravdu dalších, no, teď dostává a... Minuta do konce. Tak, Bojka ho nechává ještě žít, jde opravdu show. A zase ďábelská kombinace. Bych zkoušel pustit hák, ale opravdu to nedošlo dál. Tak. Kakao a ukončení ve velikém stylu. Vykopnutí chrániče někde do publika. A tady obrovský respekt patří Bigovi, protože ten tady vydržel jako neskutečná kombinace od Bojky a... No. Že do zápasu nejde, s náma jako nekomunikoval 2 dny. V tomto zápase vítězí vzdání soupeře roh červený Bojka Cicko. Respekt oběma soupeřům, že tento vzal na poslední chvíli a Big, že opravdu vydržel těch několik rán na tu a to jeho ďábelský tělo. Tak, co říkáš na zápas? Biggy, neber to zlom. Já jsem za jeden den zobral s tebou zápas.
tak maká. Chcel si promotéry, souhlasili a tak to skončilo. Pre mňa to je osud, ja beriem jak osud. Tak. Vigo? Já vůbec nevím, či mě tam otevřel právě, já jsem potom nevěděl na oko. Jo, a pak už jsem nevěděl, co se tam děje vlastně, už jsem to ani nemohl kryt, nic. Nevím, vůbec nevím, či mě tam otevřel. Jestli to bylo kopem, úderem, nevím, pak jsem přestal vidět na oko. Určitě bych chtěl říct, že si to dáme znova, klidně, na sparingu. Chtěl jsem říct akorát, že si to dáme klidně ještě na sparingu, nebo tohle, ale určitě to chci znova tohle, protože nechápu kde, jak, nevím, jak to mohu otevřít. Každopádně, nedopadl zápas s Leonardem, chceš tomu ještě něco říct? Nic, tak Leonardo to vzdál a Leonardovi už teda asi nebudu vyjadřovat, to nemá cenu. Skvělý, i tobě moc děkuju a zápas, vidíme se. Vyvrtáme každou díru!